na rozdílníku. Já nevím, teď, mailej. Teď jsem dal natáče, takže zdravím. Bitva. Fall of the Samurai. Shogun 2 versus. Nikdo tam není. Doufám, že se někdo připojí. Mají strach všichni. No, já vím. Tak většina lidí právě nechce jít proti Gold, víš? Jo no, všiml jsem si. Nechtěl jsem nic říkat, ale všiml jsem si. Aha. Jo, já mám ještě 6000 Goldů, Omega. Co šílím? Tolik armády si v životě neviděl, co? V kampani maximálně, tak. No, já si dělám srandu. Tak jestli se k nám nikdo nepřipojí, tak já nevím, co s ním budu dělat. O vyhodím a půjde do prčic. Že to je ten samej? Ne. Jo, je to jiný. Super, toho jsem tam chtěl. To je dobře. To je jedině dobře. Ovšem, nějak nemám utracený finance. Což se mi nepáčí. 80 goldů, co s ním? Co s tím? To nevím. Kam to investovat? Bych ti to poslal, kdyby to šlo. No, by se mi hodilo. To by nebylo špatný, ale. To ne, no. Tak co vymyslet tady tohle? Hej, a já jedu proti, nebo jeden z nás půjde proti čtvrtýmu ranku Fall of the Samurai. Lol. No tak jako, já rank, jako rank 5, jako se nemám co smát zatím. Jo, takhle. Ale tak víš co, jako já mám zkušenosti, že většinou ty lidi... No hele, má za sebou 11 vyhraných bitev a 23 prohraných. Jo, tak to bych možná mohl mít šanci. A ten Rusák... Ten má jednu vyhranou a dvě prohraný. Na to, že je 7. rank, to je docela dobrý. To je docela zvláštní spíš. To jo, no. Hej. Aha. Viděl jsi moji armádu? Ještě ne. Už jsem se koukal k tobě. A co na to říkáš? Slabý, co? Pěkný, pěkný. Stihnu zahlínu, teď se podívám, ale už dáme start, ne? Půjdeme. Jo, ty tam máš Tosa. Zkusím, no. Jo, no, trošku zkušený jednotky, tak to tak vidím, no. Ale jenom trošku. Já si moc zkušený jednotky neberu. Tak minimálně tam ty hrdinský vypadají zajímavě. To nejsou hrdinský. Ne? Ne, to jsou jenom 9. levely. Oni totiž ty... nízká kavalérie. Tak má strašnou výhodu v tom, že ona má Warcry. Já nevím, jestli znáš to, jestli se s tím už setkal pořádně. Nejspíš jo. Tak jako já jsem Shogun na 2 jako ten původní multiplayer nehrál, protože já jsem měl... Až do Vánoc loňského roku jsem měl normálně novinářskou verzi, takže já jsem se nedostal do mulťáku. Nebo dostal, no ale tak jako mohl jsem rád maximálně s ostatníma novinářskýma verzema. No jasný. Což v tu dobu už jako nikdo nehrál. To chápu. Tak ono to docela právě, ten Warcry právě docela zahybe s morálkou mužů, víš. Docela jako dost brutálně. Proti nepřátelským nebo proti jako svým? To bylo docela blbý. Proti nepřátelským. Takže zkrátka takovej... V podstatě charge, no. Jaký takový ten řev, jak byl v Roumu. No, přesně. Vždycky barbaři stáli, řvali, mlátili do štítů. No a co já mám zkušenosti, tak jako ta jízda z Shoguna 2 je slabší než jízda z Fall of the Samurai. I moji super vylepšený jezdci budou mít co dělat. Jsem chtěl říct, že nemám dělostřelstvo. Já jsem ho neviděl. A naštěstí to není pravda. Někdo ti tam píše mimochodem, všiml jsi z toho, jo? Jo, všiml. Tak jo, to se Rifleman, poprvé v životě jak fakci, asi ne po druhý. To bude zážitek. No to bude. Jo, píšu mi tady. Já jim pak napíšu, kluci, já se vám omlouvám, asi to vidíte ve videu, že vám nepíšu, ale... Sede na vás, no. Ne, to ale jo, vlastně na vás sere, kluci, jako.
Aj, ne. Konečně to někdo pojmenoval přesně, sere na vás. Není možno. Tak jak já to budu hrát, člověče? Já taky nevím ještě. Já se budu, já budu hrát podle tebe. Tak to bych nedělal. A ne, tak já se hodně orientuji na tebe, protože já jakmile k tomu přijde, tak jako já tam pošlu všechno najednou. Vrc. A jo, no. Tak já to tady schovám do lesa, trošku. Mám spoustu schovaný kavalérie a katana kavalérie, ta rozseká tu jejich pěchotu na cimprcáru. Kavalérie má útok 17, charge bonus 35. 17, 17 Warcryem. Hej, já mám jednu jízdu bez Warcry, ne! To no nebylo v plánu. To by zase tak jako takový problém neviděl. OK, to je schovaný v lese. To se stále nechce schovat do lesa. Už. To já doufám, že nemá dělat. Ale to je docela asi zbytečný. Něco podobného doufat. Obzvláště na... Víš, mene si bloku dělo vlastníma vojákama, to by nebylo, to by nedopadlo dobře. Já myslím, že střílí tak jako tak. Jo, jenže abych nechtěl, aby dostali čočku ti vojáci před nima. No já myslím, že nestřílej do nich, ale nejsem si stejný. Vím, že jsem si v Napoleonovi takhle prosekal docela řady. No právě. Jsem hrál nějakou historickou bitvu v tom Napoleoniku, nějakou, myslím, bitvu u Jeny, nebo někdo tam udělal, a já jsem si prostě prostřílel, jsem dal, aby jela jízda a ti jezdci jeli přesně před tou, před těma dělostřelecma a ti dělostřelci vystřelili v tu chvíli. Asi to, a celý to padlo, no. To už se mi taky stalo. To je docela nepříjemný. To je zajímavý, on má to dělostřelectvo sedmý tak rám. Nějak zvláštně. Jak to? No on to má všechno, on to má dělostřelectvo vepředu a zbytek nic. Protože asi chce dělostřelectvem jako to zničit. Jo, ale já nejsem si úplně jistý, jestli mít u dělostřelectva tak blízko toho generála je úplně dobrý nápad, hele. Ty jsem si to všiml, no. A jak já to testuju, že jo? Testuju jeho odolnost. Testuju jeho odolnost. Your general has fallen, my lord. Nevadí. No, ale koukám. Víš, co se mi stává tady ve Fall of the Samurai? Že většinou dělo nízkého ranku rozstřílí moje high dělo. A koukám, že tady se to děje taky. Ty máš na třetím ranku, že jo? No. Ale jízda. Koukám, no. To by tam mohlo dopadnout teďka. Ježišmarja, ona má saber calf. Ježišmarja. On má fakt saber calf. No nekecej. Jariky. No nekecej. On má fakt saber calf. No z toho se snad počůram. To jsem použil jednou. Doufám, že i naposled. Oni jsou hrozně pomalí, strašně nešikovní. Mně se nelíbilo to, že mají meče. Jo, takhle. To taky možná. Ale jsou docela nepoužitelní, no. Uznávám. Jako jo, když je asi jako správně použiješ, tak... To je ještě jeden výstřel a budu moc hnout s vojákama. Já čekám totiž, až vyklepeš to dělo z boje, nebo až aspoň si unaví. Hele, generál. To můžeš zkusit trefit. Když dáš... Už jsi používal to háčko? Háčko je co? Šrapneli? Ne. Ne, háčko je, že ovládáš to dělo sám. Jo. Ale ovládáš jenom jedno. Hele, tady to vypadá na drsný útok Saber Cavalry. Vypadá, no. Tam no fear. Koukám, že tam máš dost kavalérie vzadu. Jariky. Karabin káv. Jariky. O, jak to je v prdeli. Ale jsem rád, jako, protože kdyby... Ten hráč, který stojí proti mě a posílá takhle tu kavalérii, viděl to, co mám schovaný v lese, tak asi by to neposílal. Tak moje dělostřelstvo zdrhá. To je dělostřelstvo zdrhá, jo. Jo. Škoda. Bohužel, no. Mimochodem všiml si, že ti tam furt někdo píše, jo? Jo, to je Skype. A tak víš co, já jsem asi na 4 chatech, víš, takže... Jo, tak ty ještě u toho stíháš chatovat, jo. A tak já moc nechatuju, ale... Hele, on fakt s tou Saber Cavalry nějak útočí. No, ale...
Když potom roztáhneš ty karabinka za tu střelecku, aby tak, aby si toho nevšim, tak... Hej, on jde na to. On jde na to. On jde do toho. To je kozel. To nepřežije. Saber kavalery proti ty tvý Ary kavalery nemá šanci. Vidíš? To je komedie, to je komediant. Podívej se, už má malou morálku. Oh! That nasty. Si říkáme se jim nenapsat GG. Tak já zkusím pronásledovat ty jedny. Ale jako zkusil to, jako musíš se uznat. Jo, jako pokusil se, chlapec. Já taky občas se mi povedou nějaké takové zkoušky. Hele, ještě tady elitní infanterie do nich pálí, jo, tak ti docela dostali v sadu, no. Ale on to posune nějak zvláštně. To jo, no, kouká, no, já se za chvilku vrhnu na toho svýho. Tam ho projebu jako nic. No nic, tak já se to stahuju. Ježišmar, oni tam jedou proti něm, stop. Pro boha, ať nevystřelí aspoň. Uf, dobrý. To by nebylo hezký. Víte, jak to bolí katana kavalery? Tak to brzo zjistíš, chlapče. Posílá mohutný útok. Já jen tak pro srandu tady vytáhnu kavalery ven, aby viděl, že ji tam mám. Aby do ní zautočilo rovnou. Nejlépe, samozřejmě. Tak teďka si připravím na útok katana kavalery. Já zkusím, ale opravdu jenom zkusím. Tam poslat na ty jeho děla Jaryky jedny. Zkusím to risknout. Takže když tak tady, když začnu řvat Omega do prdele, co jsem to udělal, tak jako víš, jak to dopadlo, jo. OK. Má to sa Rifleman, člověče. Ještě si toho nevšiml furt. Ne, tak už jo, už tady posílá. Saber Cavalry proti ním posílá. Mě to tady ustupuje ve velkém. Musíš dát. To jestli to nedám, tak se budu stydět, že jo? To je jasný. Nicméně na věc už je moje Saber Cavalry, teda Katana Cavalry. Hele, generál. Tak jo, kde mám svého generála? Dopředu. On tam posílá i druhého svého generála, člověče. A moje kavalerie zdrhá. Jak se držíš? Jo, jde to. Stojíme proti sobě jako dva kreténi. Warcry. A to už to zdrhá. A už to zdrhá. Tududum. Ti jdu tady pomoct, jo, dívej. Ne, nyní nestřílej hlavně, prosím tě. Dobře. Dobrý. Nestřílím. Jsem samozřejmě střílel do nich, že jo. Hey look, their allies run. Sraby. A tady má nějakou kar... Lak? Lak? Že by to lívnul? Je to možný, ale zatím to nic nepíše.
Ale jo, docela jsem se divil, ta kavalérie moje si s ním poradila poměrně hravě, je fakt, že jsem tam měl Naginata i ten Dance, který jsou dobrý proti kavalérii, ale... Už? Snad. Jo. Ten můj vyskočil z bitvy. No, tak to se dalo čekat. Proto hrozně nerad hraju s lidma, který neznám. Pak vyskočí z bitvy a... Mně zůstanou jenom oči pro pláč. Tak aspoň, že to, aspoň když už měl všechno mrtvý, tak se odpojil, no. Lepší, než kdyby se odpíchl v půlce bitvy. To je ono. To je se musí nechat. Jsem rád, že mi zbylo ještě dodal ty mě dostatek mužů. Je, on utočí Sabercuff. Ujíždějí kem, jakoby to, víc ke mně. Jakoby směr k mým jednotkám. No, tam obklíčím. A, už zdrhá. On tady má taky nějaký jariky. Tak otočte se a střílejte aspoň. Já se nechci přiblížit k jeho pěchotě, jinak by mi to bylo v zásadě jedno. Se dívám, že tady mám... Nemám nikdy, jsem měl jízdu. Jo, tady jsem měl jízdu. Jo, už to postavil. Pocovat, ať se nepřiblíží moc těm těm, no. Nic, tak já přemýšlím, že bych to začal pušovat trošku. Já tam pušuju pomalu, ale jistě. Protože mám relativně unavený jednotky, tak... Sice můj generál je dobrý na to, že unavený jednotky pomůže jim odpočinout. Jo, ale ty jedny... Jo, to jsou Sabercuff. Jo, dobrý. On je skoro nemá vylepšený, takže... Já postavím do první linie... Ty, kteří... Ty bez Warcrye. Jo, tady jsem měl pěchotu, já jsem si ho tady nechal postavenou. Ups. Ale jo, málem mi to všechno zdrhlo, málem mi to všechno zdrhlo tady tam. Ty bláho, to je karnič. Ty krás. Této se mi líbí na tom, na Shogunovi dvojce. Že tady jde nastavit tady ten boj proti ním a to vždycky je masakr. Tady z jedné strany jsou vidět spoustu mých padlých samurajů a naginat, který útočili a kousek zatím je vidět jenom samý mrtvoly. V uniformách. Uniforma, přesně tak. Tak jo, paráda. No nic, tak já ho teda tak pomaličku nějak tak tlačím. Už se tam blížím. Já tak tež. Tady mám generála. A on je docela v hajzlu. Tak je, no. Nemluví mě o tom, co ještě máš za jednotky. Jsem je ani nepoužil ještě. No, tak ty máš hlavně i kvalitní, no. A on má snipery. Kde je má vůbec? Celá tady... ta první linie. No, range 150, no. On má trochu zkušený. Jo, počka. Ty neběž to. To abych se moc nepřibližoval teda. To jestli mě jde dát čelním útokem, tak... Co to dělá? Neutoč když tak na to, jo? Co to dělá? OK. Já jsem to právě chtěl pušnout, dobře no, tak já to zase stavuju. Ne, víš co, protože ty, co mám vepředu, jsou antikavalérní. Tak počkej, abych ti do nich nestřílel. Jo, a když si vezme, že stojí 150 koku jedni. Ti tam pošlu pomoct trošku. Blikaj, hajzlové. Nemám generála. Už doblíkali. Oh.
Tak já trošku teda pušnu, aspoň taky trošku. Tududum. OK, slyšel jsem jenom Warcry proběhl. Tak jo. Klik. Klik. Ale on už to zpomaličku postavuje, to staví proti tobě, no. Hezký, to bylo hezký. Ne, můj generál je vepředu. To nevadí. Mně jo. Já si myslím, že už to moc jako... Tyjo, my jsme snad vyhráli. No jasný. Je to vůbec možný? Jsem si zabil 0-0 nic. Parodgan měl hrozný killy. No tak. Jeden z důvodů, proč je Bushido taktika a tyhle ty tak nebezpečný. Na. Haj! Hej, victory! Pak ne, že bych si něco zastřelil, ale jinak dobrý. Já jsem ho takticky držel na místě. No ale jako on se ani celou dobu nehnul, že? Nehnul, no. A potom když měl lepší dostřel, takže by mě rozbil totálně. No on se třeba bál, víš co, protože oni ty riflemeni, oni jsou dobrý. Ale jich málo v jednotce. A když je blbě přiblížíš a nepřítel na to dobře zareaguje, au. Jseš v hajzlu. Tak jsem si chtěl dělat chili con carne. A vzhledem tomu, kolik je hodin, tak už na to seru. Tak teprve je půl deváté, noc je mladá. No jasný no, ale jít to nakoupit. No, tak mají do 9 určitě někde. Do 10 mají. No tak vidíš do konce, tak ještě máš hodinu čas. No jasný no, ale jít tam nakoupit. Já nevím, já přemýšlím o nějaký prasárně. Tak prostě zajdeš do Mekáče. Právě no. A nevím, kouknu se, uvidím. A nebo si koupíš nějaký vietnamský nudle a máš to taky. Nějakou Vietnam. To jsem nemyslel. Já taky ne. Samozřejmě mluvím o houbách. No jistě. A, veterán katana. Ty jsem stejně chtěl veterány, takže super. Takže uložím. Safe replay. Foto s map. Vlastně to tady mám někde napsaný. Máme dva tady. OK. Show result. Zabil jsem si aspoň z toho já. Ty brá, jsem si jich zabil 685. Jo, vlastně on tam měl tu jízdu, vlastně. To dává smysl. Jo, no, ale taky to je, kolik mě jich pochcípalo, že jo? Třikrát víc jak tobě. Jsi taky zabil oba dva zaraz, že jo? Skoro. Skoro, no. Tak mu kdyby on sám nehnul s tou jízdou, tak jako by měl velkou šanci. Ale fakt velkou, protože ta Sabercalf by mi pravděpodobně tu pěchotu roztrhala na cucky, kdyby ji správně použil. Takže v zásadě jakoby klíčový moment v bitvě byl, když on tam najel na tebe s tou kavalérií.
ten rozhodl. Tohle je vždycky nejlepší, to mě baví, když lidi se podívají, a on má jenom pěchotu, nemá žádnou kavalérii a na dno jich vyjede 8 z lesa, To je tak maximálně na GG, no. No, ale už, mě už se stalo, ne, že jsem bojoval v Rome Total War, kde on proti mě měl ty vozíky, ne, jako chariotej, tak jsem s nima nejdřív bojoval, tak jsem si říkal, super, tak ty vozíky s lukama, tak těch jsem se zbavil. Najednou schovaný vyběhla prakovníci, tak ty jsem tam hodil nějak, jsem je skoro jen tak utkutlal a potom na mě vrhnul poslední věc a tam mě dodělal. A jenom si dělal, že mě prdel, fakt jsem to nečekal. Tak je dobrý, jdu se podívat, kdo co nejvíc zabil. Jaký jednotky. Katana kavalery se opravdu vyplatila v bitvě, koukám. Skoro rank 4, buuu. To je pěkný, super. Kolik je vlastně v tom replay.cz, kolik je tam vlastně lidí, kolik tam máte? Já ani nevím, člověče, my jsme taková nějaká nesourodá skupina. Takovým tím způsobem, že tam píšou i třeba lidi z Games, znamená třeba i Pavel Dobrovský, Lukáš Grigár a tak, takže... Takže v podstatě ani nevím, no. O tom má přede maximálně tak šéf, no. Rank 4, skoro rank 4. Skoro rank 4, skoro rank, no, ne. Skoro rank 5. To je strašný, já se prostě nedostanu k ranku 5 nikdy. Ale jo, dostaneš, ale je to taky občas mě to sere. Je to... To je nejdelší, prostě to trvá nejdýl k tomu ranku 5, mně přijde. Asi tak, no, taky bych to tak řekl. A potom už to jde relativně rychle, se to občas říkám. No nic, no, tak GG, no, dostal jsem dvakrát čočku. Ne, pěkná bitva, rád jsem se s tebou zahrál. Dvakrát jsem tam byl tak do počtu. Ale ne. Ne, dobrý. Tak ono proti těm armádám se blbě bojuje, když to, většina lidí to nečeká, takže... A ne, jsem rád, že jsem se s tebou zahrál, že jsme měli šanci vlastně udělat ty videa. Doufám, že se lidé mi budou líbit, když u toho jsme. A... Ten se nějaký frér připůjil zas. Koukám. Jinak to, tak jako já řeknu, že já teď jdu vypnout ten Fraps, takže se s váma lidi loučím. 4 bitvy s Fart Titan. Já říkám to tak. Prostě s Firem. S Firem, prostě s Firem. 4 vítězný, že jo? Všechny jsme vyhráli, 4 vítězný. 2v2 jsme neporaženi zatím, tak zase někdy dáme. Tak jo, aloha. Aloha.